Náš průvodce tak je tak hodný, že mu půjčuje své křídlo. Díky. Je to ENC s rozsahem 65 až 85 kg. Moje vzletovka je 84 a Sabit má 75 až 100, takže očekávám velký rozdíl, způsobený už jen tímhle. Z takové sedačky přepínáme křídlo rovnou na mou sedačku a pak to ještě oba kontrolujeme. Mně se zdá jeden popruh překroucený, ale nakonec se oba shodneme na tom, že je správně. Nebyl. Startuji s jedním popruhem otočeným o 180 stupňů, což se na letových vlastnostech nějak neprojevuje, ale špatně by se mi to klapalo. Navíc si mít na zkoušení popruh samozřejmě správně. Hned po startu si všímám vyšší rychlosti. Mobil můj pocit potvrzuje. Při takovéto svahůvce Summit lítá obvykle 30, Cure letí 35. Na plném speedu by Summit letěl 40, Cure letí 50. Na druhou stranu na Summitu jsem zvyklý, že se na všechny dívám z vrchu. Na Cureu se nahoru škrábu nejspíš pomaleji a na všechny se ani nedostanu. S otočeným popruhem se rozhoduji přistát. Nejdřív naberu trochu výšky, pořádně si prohlídnu start, pak ji zase vytratím a v pohodě přistávám nahoře. První přistání na půjčeném křídle vyšší kategorie s maximálním zatížením. Top landing na neznámém terénu. Po restartu chvíli svahuji, ale všechno je pod dekou, tak se bohužel nedá točit. Reakce křídla jsou pohotové, asi o trochu živější, než jsem zvyklý. Po nabrání nějaké výšky letím před kopec vyzkoušet figury. Plán jsou hlavně klapance bez speedu s půlkou a s plným, pak případně spirála. Nejdřív ale zkouším uši a uši s půlkou speedu, ty jdou v pohodě. Vypouštějí se sami, na summitu jim musím vždycky trochu pomoct. Reakce na klapanec bez speedu je fakt divoká. Asi jako na summitu s plným, možná i divočejší. Čtvrt tysnu se, Vario hned začne bučet. Směr se mi moc držet nedaří a jen se soustředím na to, abych nezajel do spirály. Dělám své obvyklé chyby, nepokrčené nohy a chytání se popruhů. Tak klapanec bez speedu celkem 6krát opakuji, až jsem s ním jakž tak spokojen. Ale reakce křídla mě stejně vždycky znovu překvapí. Na čelní klapanec bohužel zapomínám a půl klapy na speedu se rozhoduje nedělat. Spirála doprava i doleva jde v pohodě, nájezd je snadný a výjezd se mi povede bez pípnutí Varia. Tak mě pak ale vyvádí z omylu, že to žádná spirála nebyla. OK, nebyla moc utažená. Přistání mi jdou, takže ani z vyšší počáteční rychlosti mi to nedělá problém. Když se bojím si křídlo klapnout na speedu, tak na něm nemůžu lítat, protože přírodní klapanec by mě rozhodil ještě víc. Nicméně představa o 10 km za hodinu vyšší rychlosti na speedu je lákavá. U antén jsem dnes letěl na plném 20, na Cureu bych letěl 30, o 50% víc. Schválně bych si chtěl zkusit Summita s maximální vzletovkou, abych věděl, co udělá samotný rozdíl v plošném zatížení. Ale Summit S už je taky ENC, takže tak to nezjistím. Nicméně na mém dalším křídle chci být v horní polovině.